Vítám vás u mého nového videa a dnes to bude tutoriál na takové jednodušší líčení, které si myslím, že zvládne každý. Z fotky jste si už mohli všimnout, že se bude jednat o stříbrno-zelené líčení a použiju na něj paletku od Too Faced Chocolate Gold. Místo báze pod oční stíny použiju korektor od NARS Radiant Creamy a ten následně zapudruju mým teď velmi oblíbeným transparentním pudrem od Yves Saint Laurent. A už otvírám tuhle krásku od Too Faced Chocolate Gold. Jako první nanáším na celé víčko až k obočí nejsvětlejší stín z paletky s názvem Rolling in Doll. Tak si oko připravím na nanesení dalších odstínů. Začínám lehce kontrolovat záhyb oka stínem So Bougie. Vůbec nevím, jestli nazvu to správně, tak mi to když tak odpuste. Se stínem vyjedu i lehce k obočí. A záhyb chci ještě trochu tmavší, takže nabírám na blendící štětec stín Coco Truffle a ten se snažím aplikovat už jen do záhybu oka a lehce i do vnějšího koutka. A jdeme na třpitivé stíny. Dnes jsem chtěla vyzkoušet tenhle nádherný zelený stín s názvem Money Bags a nanáším ho tak na 3/4 pohyblivého víčka z vnějšího koutka k vnitřnímu. A zbytek víčka rozzářím stínem Dripping Diamonds. Tenhle stín jsem chtěla už dlouho vyzkoušet a musím uznat, že je to pecka. Nádherně se třpití. Tuhle paletku prostě zbožňuju. Nemůžu si pomoct, ale je fakt úžasná. Do vnitřního koutka nanáším zapečený monostín od NYX v odstínu White Noise. No, ten teda vedle toho stínu Dripping Diamonds moc nevynikne, ale už ho tam nechávám, protože ho chci pak použít i jako highlighter. Bez černých očních linek už moje líčení prostě neexistuje, takže opět čahám po Epic Ink Lineru od NYX. S tímhle produktem jde malování linek fakt samo. Ale už se opakuju a budu se ještě asi opakovat i v dalších tutoriálech. Jako řasenku volím od Eiko Black Magic, která se mi moc neosvědčila, ale když jsem si ji už koupila, tak ji chci vypotřebovat. Navíc budu aplikovat řasy umělé, takže je to tak trochu jedno. Umělé řasy lepím od značky Huda Beauty model Giselle. A jdeme na make-up. Jako první však chci využít tyhle Galactic Highlighter Drops od Catrice a taky nanáším na lícní kosti, abych je trochu rozzářila a připravila na pudrový highlighter. Make-up dnes vybírám od Too Faced Born This Way, který mi teď na moji smíšenou pleť sedí asi nejlépe. A nanesu ho samozřejmě beauty blenderem, který mám hodně ráda, protože vytváří sametový finish. Tmavé kruhy zamaskuji opět korektorem od NARS, který mi už teď začal trošku vysychat, takže bohužel i vysušuje okolí pod očima a tak zvažuju, jestli si vůbec pořizovat produkt ve velkém balení. I když ze začátku jsem z ní byla unešená, tak teď fakt nevím. A samozřejmě ještě zapudruju pudrem od Yves Saint Laurent. Na spodní víčko nanáším jen jednoduše stín Coco Truffle a domaluju spodní řasy opět řasenkou od Eiko. Nesmím zapomenout na obočí, jakož vždy volím tušku od Benefit, Precisely My Brow Pencil, pudr od L'Oreal, Brow Artist, Genius Kit a fixační gel od Essence Make Me Brow. A protože jsem po té dlouhé zimě opravdu hodně bílá, tak přidám do tváří trochu sluníčka produktama od Benefit, a to sice smícháním odstínů Hoola a Hoola Light. Jako tvářenku volím opět od Benefit Rokater, což je jemná růžová tvářenka se šimerem. A opět beru zapečený monostín od NYX White Noise a rozzářím s ním lícní kosti, nos a oblast nad rtem. Chvíli jsem se rozmýšlela, jaká rtěnka by se k líčení hodila a nakonec jsem zvolila tuhle nude do červená nebo vínová nebo možná tmavě růžová. No nevím, posuďte sami, je to rtěnka z vánoční kolekce od Too Faced s názvem Sell Out, kterou už asi bohužel jen tak neseženete.
Já se s váma loučím, doufám, že vy, kdo tuhle paletku vlastníte, tohle líčení třeba vyzkoušíte a vy ostatní jste se snad rádi koukali a užili jste si video. Určitě budu ráda za lajky, komentáře a odběr. Mějte se nádherně a u dalšího videa ahoj!